dnes, kdybyste odešli, půjdete do nebe. Máte věčný život. Proto vás chci pozvat se, my vám řekneme další informace, jak pokračovat s Bohem na cestě, kde teď začal váš nový život s Bohem, jak říká Boží slovo, že jsme nová stvoření v Kristu. Pak si pořiďte tuto knihu knih Bibli, protože Bible je Boží slovo. Je svící a lampou pro naše nohy po cestě, po které jdeme. A modlete se, rozmluvejte s Bohem na modlitbách, protože modlitba není monolog, ale dialog, kdy já mluvím s Bohem a on mi odpovídá. Ještě na závěr vám chci říct jednu důležitou věc. Já jsem poznala Ježíše Krista před 19 lety tak, že jsem se přímo s ním setkala. Byla jsem nevěřící člověk, byla jsem ateista, ale tím, že jsem zemřela na zápal plic a setkala jsem se přímo s Ježíšem, jsem uvěřila v Ježíše Krista. Dneska vím, že Ježíš Kristus opravdu žije. A proto kážu vám tuto dobrou zprávu, abyste měli stejnou šanci jako já a miliony, miliony lidí na celém světě přijmout Ježíše Krista jako svého pána a spasitele a věrou ho přijmout do svého srdce, abyste měli věčný život. Přátelé, Ježíš Kristus je duch, je to velké světlo, které vyzařuje, vychází z něho pokoj. Promluvil ke mně a řekl, neboj se, já tě zachráním. Já jsem řekla, jestli ty mě zachráníš, já budu říkat, že jsi živý. Bůh mě zachránil, vidíte, že jsem živá, jsem zdravá. Ale největší změna nastala v mém životě, když jsem řekla Ježíši, vstup do mého srdce, staň se mým pánem a spasitelem. Tu chvíli to opravdu udělal, byly mě odpuštěny hříchy, a Bůh změnil můj život. Amen. Dneska směle kážu tuto dobrou zprávu, jezdím po městech a obcích v České republice a sloužím také v Norsku už několik let a jsem pastorem protestantské církve a pomáhám lidem, kteří neznají Ježíše, aby ho nalezli a ty, kteří ho znají, aby žili efektivní život podle Božího slova Bible. Protože Bible je pravda, je to Boží slovo. Jak říká Jan 1. kapitola, 1. verš, na počátku bylo slovo a to slovo bylo u Boha a to slovo bylo Bůh. Pokud dnes jste se rozhodli pro Ježíše, anebo jste se ještě nerozhodli, rozhodněte se. Protože nevíte, co bude zítra. Možná dnes říkáte, má všechno, Boha nepotřebují, ale není to pravda. Každý člověk cítí prázdnotu a tu prázdnotu snaží se něčím naplnit. Víte proč? Protože jste vzdáleni od Boha, je tam velká propast. A proto Ježíš učinil tu lásku Bohu Otci, aby vy jste se mohli smířit se svým Bohem a byla vám tato prázdnota vyplněna. Proto, přátelé, neodkládejte to na zítra, na večer, protože vy nevíte, co bude. Dnes žijeme v době, která byla prorokována už kdysi ve starých domách a je zapsána, že v posledních časech lidé budou procházet těžké věci a budou to znaky příchodu Ježíše Krista, který si přijde pro svůj lid, pro svoji nevěstu. Přátelé, pokud si myslíte, že to, co zažíváme teď na této zemi, je hrozné, já vám garantuju, že budou horší věci. Dnes nemáte jistotu v ničem, ale můžete mít jistotu v Bohu, když se na něho obrátíte. Amen. Bůh vám nabízí záchranný kruh a nabízí vám jistotu. A pokud se dneska chytneš toho záchranného kruhu, věř mi, že Bůh tě nikdy nesklame, Bůh tě neopustí, protože jeho láska trvá na věky a je bezpodmínečná ta láska. Amen. Možná dnes říkáš, mám rodinu, která mě miluje, mám muže, který mě miluje, mám přátelé, který mě milují, ale zkuste něco udělat špatného a přátelé vás opustí. Ale Bůh takový není, on nás
nás miluje bezpodmínečně. I když uděláme chybu, on stejně s námi zůstane a nikdy tě neopustí. A svou lásku nám dokázal tím, že Kristus za nás zemřel, když jsme byli ještě hříšníci. Přátelé, smířte se se svým Bohem. Děkuji vám za pozornost, přeji vám krásný zbytek vánočního času. A až usednete pod vánoční stromeček, nebo se půjdete třeba podívat na Betlém do kostela, vzpomeňte si, že se nenarodil jen tak někdo, nějaký Ježíšek, ale Spasitel světa Kristus Pán, aby vám zachránil od věčné záhuby a dal vám věčný život. Mějte se hezky, mějte se rádi a věřte, že Ježíš vás miluje tak, že se obětoval za vás dobrovolně, nikdo ho nenutil. Krásný zbytek večera a nashledanou.